Dobrý večer, dovolte mi, abych vás teda ještě jednou přivítal tady na hodové zábavě ve Starovicích. Hodovou zábavu pořádají dneska zase stárci ze Sokolem. Je tady spoustu zajímavých hostů. Pravidelně semka jezdí návštěvníci, zjistil jsem z celé republiky, dokonce už i ze zahraničí. Ale jezdí sem už několik let zajímavý host, kterého mnoho lidí zná. Je to známý český kardiochirurg, pan profesor Pirk. A já bych ho poprosil, jestli by došel za nama. Já vás, pane profesore, ještě jednou vítám tady ve Starovicích. A zrovna minulý týden v sobotu jsem se díval na jedničku. V hlavní čas o 8:30, když jste byl v televizi. A pan profesor strašně krásně mluví o Starovicích. Dělá nám takovou nepsanou reklamu na ČTčku o 8:30, týden před hodama. Říká, že jezdí do krásné jihomoravské obce do Starovic a myslím si, že nám dělá takovou nepsanou reklamu, co by za to dali nějaké bohaté společnosti, kdyby o nich někdo mluvil v televizi o 8:30 v pondělí na ČT1, tak bych chtěl předat takovou drobnou cenu za šíření dobrého jména obce Starovice. Tady máme pro vás takovou malinkou plaketku a připijeme si. Ale vy jste říkal v televizi, že u nás se ťuká s Hevčím, u nás se s Burčákem neťuká. Jak jste říkal v televizi, takže jenom na zdraví. A abyste na nás vždycky vzpomínal u toho vínečka, tak tady vám předáme starovický džbáneček. Je to originál ruční práce se Starovicema. A jelikož vás dneska zastihli, jak ráno tady běháte, naši fotbalisti dneska prohráli 4-1, takže vám dáme náš dres a kdybychom potřebovali posílit, tak můžete reprezentovat i naši obec. Takže vítáme ještě jednou tady pana profesora. A jenom tak se zeptám pro zajímavost, po kolikáté jste tady ve Starovicích? Já nevím. No, taky to nevíš, no. Já bych vám chtěl strašně moc poděkovat. Já jsem fakt jezdím hrozně rád, protože je to tady strašně prima. Mně se strašně líbí to, jak udržuje tu tradici. Já už jsem mockrát řekl, že jsem přijedu v kolínském kroji, středočeským, ale mně se ho nepodařilo nikde sehnat. Takže se omlouvám, ale snad se mi to jednou podaří a já doufám, že sem ještě budeme hodně jezdit a jen tak dál. Takže děkujeme a ještě jednou potleska.